Jakoby tak nějak asi nevím úplně všechny odzadu, řekněme, co? No. Tak víme všichni, jak jsme dopadli. Takže padám přesto, že dostal bonusové body za posádku, má teda 51 bodů celkově na 6. místě, krásné. Na předposledním místě, tedy krásném 5. místě, teda Anička, Sivinka, Amálka, Kikin a Marku. S počtem bodů 75. Na, co to je, 4. místě, Znojmáci. Jsi třetí.
počtem bodů 86. No a teď to přichází teda, já bych jsem papír ztratil. Takže na místě třetím s počtem bodů 108 Šindy, Holda, Lily, Jeňa a Jirka. Je tady někdo z vás? Dobrá práce. Pracuji. Tady máte, můžete si to roztrhat. Jo, na druhém místě s počtem bodů 115 Malder Minor Petr Asten. Já vám to přinesu. Děkuju. Dobrá práce. Výborný výkon na laně. Jedna ze dvou posádek, který to kompletně přelezli mimo sobec. No a na prvním místě s počtem strašných bodů měli moc 125. Vytkařovci jsme to nazvali takhle jako z rodinku. Tak jo, tak díky. Jen tleskejte. To je díky, no. To mi moc líbí. Pak tady je krásná padamová pomůcka. Tam, kde bylo tichá voda Břehymele, tak si k tomu napsal hluk, šipka, výbuch. Tak, vy jste vymysleli, holky, něco takového. Nové letadlo vodochod, mimochodem, to si nevím. No to tam zrovna nebylo. To zní vyloženě letecky. Taková naše pomůcka. To tak dopíšeme. Jinak jako dobrý. No. Co to tam ještě bylo? No. Někdo tam našel přísloví slepá moudrost. To je nějaký znojemský přísloví. No tak to asi očekuju. Nic nenajdeš. To nejlepší jsem řekl. Mně se nejvíc líbilo, bez peněz si nestíhají, to je top. To by si asi padama taky nějak uměl.